Ahoj, zdraví tě Tom Kenny u další školy parkouru. Naposledy jsme se naučili dva volty a dnes k ním přidáme další dva. Jednoduchým způsobem, jak překonat překážku, je two hander, kdy položím obě ruce na překážku, slouží mi tady jako opora a potom se s obou nohou odrazím a přenáším tělo dopředu. Všimni si, že levá ruka mě u tohohle voltu drží díl, kdežto pravá nechá projít nohy. Pokud byste měli z two handerů strach, je dobrý začít takovým průpravným cvičením, kdy se nejdřív snažíte dostat nohy na překážku. Nejdřív jednu nohu, potom obě, no a potom to přeskočíte celý. Jedna z dalších užitečných technik je turn. Na ten je lepší si najít zábradlí. Je to podobný jako two hander, s tím rozdílem, že se budeme trochu víc otáčet. A ještě jeden detail. Takhle vykroucená ruka není moc pohodlná, aby jsme tomu předešli, musíme si ji už ze začátku připravit jinak. Takže jestli se otáčíš na levou stranu jako já, levou ruku vytoč pod hmatem, tak aby palec směřoval doleva. To je lepší. Poslední věc na turna, ta ruka, která se pouští, se následně chytá zpátky. Zkušenější parkouristi využívají turn vault pro slejzání zdí anebo změnu směru při pohybu na tyčkách. Tak to byl two hander a turn vault. Zkus si ty triky, potrénuj je, nikdy nevíš, kdy se ti budou hodit.